jsme na výstavě Pust, v ruce držím Pust. Je to výstava, která je vlastně pokračováním mé literární činnosti. Začal jsem asi půl roku předtím, než jsem začal pracovat na této sérii, tak jsem psal každý den knihu svých vzpomínek a sci-fi taky trochu a různý názory a na své kamarády, samozřejmě vzpomínky a rodiče. A pak po půl roce na to jsem začal pracovat na sérii obrazů, který jsem nazýval pracovně palety, nebo prostory, nebo jsem to vůbec nenazýval. Jak to všechno vzniklo? Mě nám je přineslo na spálení asi 50 nebo 60 palet ve dvou taškách. A já prostě jsem jednu spálil, druhou spálil, a jsem řekl, no ježiš, to nemůžu pálit. Tak jsem to hodil na zem a začal jsem se smát, jak jsem mohl spálit takový umělecký díla, úžasný. To absolutní abstrakce bez jakéhokoliv vstupu jakoby lidského vědomí a chtění. A najednou jsem to začal skládat na zemi a ty palety se mi líbily a tak se mi začalo líbit to házet na plátna. Začal jsem to lepit. Takže vlastně formálně jsou všechny obrazy, kromě tří, vlastně asambláže, kde skutečný palety lepím na plátna, domalovávám je neskutečnýma paletama a snažím se tu paletu zmnožit tím, že ji rozpůlím na dvě palety se iluzivně, takže je to taková hra s prostorem. Poslední tři obrazy už jsou vlastně malované palety, to znamená zase jiný druh prostoru, který umožní iluzivní malířství. A je to úplně jakoby v obrazech, ve znacích, v symbolech, to, co píšu v té knize. A ještě ta výstava má takový přesah do roviny profetický, protože na některých obrazech se začaly zrcadlit věci, na kterých já jsem vlastně s nima začal žít až třeba 2-3 měsíce poté. Takže pro mě tato výstava je jedna z nejdůležitějších. A to z takového jenom kuriozního důvodu, že vlastně jsem zakončil tím posledním obrazem, který jsem fakt dělal ještě den před odvozem, což nikdy nedělám, abych zakončil prostě takovou nějakou životní etapu.